Mimořádný večer zažil ve středu 29. března hrad Litoměřice. Konala se tady totiž další benefiční aukce, jejíž výtěžek pomůže hospici svatého Štěpána. Dobrou věc přišli do hradu podpořit desítky lidí. Aukce nakonec zařízení paliativní péče přinesla více než 150 tisíc korun. Peníze hospic použije na financování domácí hospicové péče. Já myslím, že aukce byla krásná a že to byla opět koncentrace lidské dobroty a sounáležitosti s hospicem a s těma, kdo jeho služby potřebují. V tuto chvíli se zdá, že jsme utržili 154 tisíc a nějaké drobné, ale některé výrobky se nevydražily a my už dneska víme, že je budeme nabízet v poaukčním prodeji na internetu, kde bude také možné přihazovat, takže věřím, že všichni, kdo darovali díla do aukce, tak budou spokojeni, že ta díla si najdou své kupce. Dražila se umělecká díla místních, ale také celosvětově uznávaných tvůrců. V seznamu aukčních položek letos nechyběly ani autorské šperky, sklo a zážitkové poukazy. Charitativní a společenské akce má hospic svatého Štěpána připravené až do letních prázdnin, takže můžete pomoci také, třeba jen několika desítkami korun. Čeká nás jedna taková malá akce a to 2. května si připomeneme v hospici v kapli s panem biskupem 20. výročí od posvěcení základního kamene. Protože je to 20 let, co byl papež Jan Pavel II. Na Letné a tehdy tam požehnal ten základní kámen, takže za to taky chceme nějakým způsobem poděkovat. Bude to taková spíš komorní akce, ale kdyby někdo chtěl přijít, tak srdečně zveme 2. května ve 4 hodiny odpoledne v hospicové kapli. No a pak veliká akce, 1. červnovou sobotu, 3. června, běh pro hospic a všechny podrobnosti budou na našich webových stránkách a určitě i na vaší televizi.